Casio Exilim EX-H20K umožňuje uchovat si okamžik, dobu a místo díky hybridnímu systému GPS. Hybridní systém GPS EX-H20K nabízí úplně nové možnosti, jak zachytit vzpomínky z cest. Jakmile zapnete fotoaparát, lokalizuje přijímač systém GPS okamžitě vaši přesnou polohu a zobrazí ji na mapě světa. Integrovaný snímač pohybu se stará o to, aby fotoaparát EX-H20G dokázal určit vaši polohu také v uzavřených budovách. U každé fotografie se uloží poloha a směr snímku. Zaevidují se i údaje o místě a názvy budov. Fotoaparát nepřetržitě ukládá data pro GPS, dokonce i když je vypnutý. Proto můžete svoji cestu později přesně sledovat na mapě. Fotoaparát není náročný na spotřebu energie. Na jedno nabití můžete pořídit stovky snímků. Díky integrovaným mapám významných velkoměst a informacím asi o 10 000 pamětihodnostech si můžete přesně naplánovat svoji trasu již před cestou. Fotoaparát EX-H20G splňuje nejvyšší nároky. 14 megapixel snímač CCD, 24 mm širokouhlý objektiv, 10-násobný optický zoom je podporován mechanickým stabilizátorem obrazu. 7,6 cm velký kvalitní barevný TFT displej, HD videosekvence na videokodeku H264 s rozlišením 720 pixelů, výstup HDMI. EX-H20G umožňuje uchovat si okamžik, dobu a místo díky hybridnímu systému GPS.